Vy se vykašlete, to je jedna už teď. Důležitý je, že si vystačím sám tady, nebude potřeba žádný holky. A jsem velmi skromný, takže můj slém bude taková úsečka. A na jednom konci ty úsečky je filozofie a na druhém konci ty úsečky je alkohol. Jan Jílek, alkoholokaust. Myslím tedy sem. Myslím tedy su. Cogito ergo su. Cogito ergo sum. No cogito ergo boom. No cogito ergo mojito. Mojito ergo vomito. Vomito ergo rum. Ráno. Zas ráno. Ráno s kocovinou. Ráno s kocovinou. Ráno s kocovinou. No, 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 no. V ovoci poznání marně hledáš pecku. Nemáš styl, jsi destylován. Kouzelný džin v láhvi podává džin v láhvi. Nejlepší obrna je totiž útok. V ovoci poznání marně hledáš čůčadecku, jak vicemis dobré naděje, jak Kant sníš o Německu, jak replikant sníš o vlastním děcku, jak Sokrates sníš o Euroředsku. Sokrates sníš a sníš ten bolehlav. A ráno bole hlav a vole hlav jak na orloji. V loji to je, Krista rána letos jako v loni, v loji. Když víš, že prostě nic nevíš. Když nevíš, jaký je tvůj viš. Když víš jen, že wish you were here. Když nevíš, že když už člověk jednou jed, tak má koukat, aby blil. A když už kouká, aby blil, tak má blejt to, co jed. A nemá blejt to, co nejed, jak tomu v mnoha případech je. Jed. Mladá bole hlav a vole. Hlavní město v nedohlednu. Kam jet? Kde jet? Do platónovské jeskyně. Koktejl sakr si ideálně sedlnul s modlitbičkou svou houpy houpavou v Atlantidě v mokré čtvrti. Ideje tě na drť drtí, když po kremaci Fénix ožil, uslyšíš tam slovo zboží. Svatá Bloody Mary. Samo už druhá. Samo už třetí. Filozofie je španělská muška, jenom zlatá. Filozofie je mrtvý hipsterský upír. Cool navenek, cool v srdci. Filozofie je matka, na to tata. Filozofie je. Filozofie je ta destilovaná žízeň, když vegan bloumá hladomornou. Filozofie je ta destilovaná žízeň, když mach s Šebestovou točí tvrdé porno.